Takže vidíte, jsme se dostali do druhé části našeho prvního partu ze hry Shakes the Fidget a že se podíváme do zbrojíren, jak vidíte, že no jo, to jsou ty hojbičky, no. No, můžeme se podívat do čaroobchodu, protože jsou tu tyto věci. Blbost, ok, nic. A my se teda podíváme na můj druhý server, na můj další server, což je server 4. Takže se můžete podívat na profil, vidíte, že mám tady nějakou čepku, můžete se to pak zastavit, možná, že to na tom videu nebude moc vidět. No a takže to jsou moje zbraně a ty další věci, moje ty schopnosti a tak, nebo jak to můžu říkat, moje schopnosti asi, že vidíte, že mám 34 těch, že si to můžu dát do třeba štěstí. Tak přidám. Asi jo, včera jsem si pokusila s kamošem, s tím vrečem, kterým jsem slíbil, že budu někde natáčet. No, takže doufám, že se mi dneska podaří s ním pokecat a možná, že natočíme ten pokec s vrečem. Že my se pustíme zpátky do hry, na nějaké úkoly. Je tu. Zaklíč! Beru! Přijmu! Oh, super. Že dostáváme klíč od podzemí. A tady jsem ho ještě nedostal, už jsem level 19, takže podle mě v dalším levelu se už mi to povede. Mužčina. Matčina dcera, aha. Já to na tom v té kameře nevidím. Že tady mám nějak... to je fajné. Asi dám za úkol. Tady nepřisady, pardon. Už mi zase začíná bolet ruka. Nebo podívám se pod zemi našeho. Co je to nás dalším zase čeká. Tahle ta ženská, to jsem už nemohl dlouho dát. No, a nic, to střední. To jsou krokodýly. Je to 15. Jde tady nepřísady tady.